Dělení dvěmi, strana 7, cvičení 1, přečteme si zadání. Vybarvěte jednu polovinu kruhu žlutou barvou. Spočítejte a napište, kolik teček nám zůstalo v jedné polovině. Tak nejdříve máme vybarvit ty poloviny. Takže tady je celý kruh, a i z hodin znám půl. Rozdělím to na poloviny a jednu vybarvím. Mám vybarveno. Co mám dělat dál? A teď mě tak napadá, kdyby někdo vybarvil tu druhou polovinu, tak se taky nic neděje. Ale já jsem to udělal jenom na té pravé straně toho koláče. Spočítejte a napište, kolik teček nám zůstalo v jedné polovině. V celém kruhu jsou dvě tečky. My jsme to rozdělili. A na té jedné straně, na té jedné půlce, zůstala jedna tečka. Dvě děleno dvěmi rovná se jedna. Mhm. Čtyři děleno dvěmi. Ano. Čtyři tečky jsou v celém kruhu. Rozdělili jsme to na poloviny, čili to jsou dvě stejně velké části. Zde jsou dvě, zde jsou dvě. Čtyři děleno dvěma rovná se dvě. Kolik bylo tady teček? Šest. Rozdělili jsme je na dvě stejné části, na poloviny. 6 děleno dvěma rovná se 3. 8 děleno dvěma rovná se 4. 10 děleno dvěma rovná se 5. Já si myslím, že to podle toho znázornění dokážete doplnit a proto. To trošku procvičíme na PEXASu. Tak, tady mám příklady a mám k tomu hledat výsledky. Já mohu začít od těch jednodušších příkladů pěkně postupně. Dvě děleno dvěma rovná se jedna. Potom další násobek dvou vydělený dvěma, čtyři děleno dvěma rovná se dvě. Tak, takhle to bude. Počítat se si někdo, kdo si ze začátku ještě moc nevěří. Ale kdo si už věří, tak může počítat příklady tak, jak mu přijdou pod ruku. 16 děleno dvěma. Nevíte? Tak si řeknete řadu násobku dvěma. A počítejte si na prstech, kolikrát jste připočítali dvě. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16... Kolik máte? 8. Výborně. 6 děleno dvěma rovná se 2, 4, 6, 3. A kdo by zvládal i tohle? 10 děleno dvěma rovná se 5. Tak může začít od výsledku. Který příklad rovná se 7? 14 děleno dvěma rovná se 7. Který příklad rovná se 10? 20 děleno 2 rovná se 10. Ale to je hodně těžké. Tak se vrátíme k tomu nejjednoduššímu způsobu. 8 děleno 2 rovná se, klidně si řekněte řadu, 2, 4, 6, 8, 4. 12 děleno 2 rovná se 6. 18 děleno 2 rovná se 9. Tak vypočítáno tady si to dodělejte a já si myslím, že na tomhle tom cvičení se pomalu začnete zapamatovávat příklady na dělení dvěma.